Tady se resetneme a jdeme na to. OK, jsou tady zombáci. What? To co je? What? Čus, já jsem Šivrejka a dneska tady další videjko z Monsters from the Ice z Minecraft mapy a dneska budeme pokračovat dál. Minule jsme porazili ty Yetie a máme se teď momentálně dostat teda do té naší základny. Vůbec totálně nechápu, proč jsem tady teda jen takhle skákal na tom úplně takhle s tím speedstrem, bylo to pěkně divný. Nicméně, ale jsem hodně zvědavý, co se bude dít dneska dál. Určitě si upgradeneme zase ty naše zbraně, aby jsme měli zase lepší zbraně a bylo to lepší, že jo, klasika. Tady tudy asi tam už jako asi neprojedu. Jo, projedu to v cajku. Dostali jsme se teda rychle zpátky, to bylo celkem easy. Tady takhle nějak bychom třeba mohli zaparkovat a jdeme teda zpátky, takže jdeme tam teda nějak dojít. To jsem hodně zvědavý, co se. Jo, to je takhle pod náma. Wow, to je hustý, jak to tady takhle je, to je hustý. No a dobrý, takže asi tak a určitě tady bude nějaký zase další boss, jak to určitě známe, že jo, jak z minula. Tady koukám, že by možná mohly být nějaký bonusy, tady jsem v podstatě ani nebyl. Tady se tam ani nemůžu dostat, tak asi nic, no, nevadí. Asi tak, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, určitě, nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba řekněme 800 lajků jako vždycky, tak to bude vážně paráda. Já skočím tady dolů, já jsem si nikdy nevšimnul toho, že tady v podstatě můžu skočit dolů a takhle mi to takhle se šoupne dolů. Já jsem si celou dobu myslel, že má vyjet nějaký výtah nahoru. Jsem degeš, já vím, prostě jednoduše, no, takže asi tak, hele, jdeme teda dál, jinak koukám, wow, je tady nějaký bonus, ty krásně, nějaká knížka, parada. A tady máme dokonce záchodky, co tady ten koukáš? Ná, no, běž tam, no, super. OK, to jsem nepotřeboval vědět, tak jo, v pohodě. Dobrý, jak jdeme tam, jdeme teda tady, krásně za nima. A uvidíme, co se po mně připravili. Thank you so much for helping Alan defeat Ivan. He told me all about it. Ah, you're back. What took you so long? Turns out that Ivan put a security lock on the second door. But not to worry, I know of a way to open it. I just need you to go into Ivan's office and flip a switch labeled security lock. Who okay. knew? Off you go. Máme teda jít do nějaký tý Ivanovy kanceláře, to je v podstatě tam jakoby ten cápek, kterýho jsme teda porazili minule, to byl ten zmutovaný Yeti, hej. A máme tam teda flipnout nějaký zámek, máme ho teda, tady toho, security lock, máme to zapnout. The program is running and... Aha, brilliant! Now, make haste! We still need to power those generators and get this facility working again. Time is wasting away. Okay. Find and turn on generator in the Echo Wing. Tady máme tady nějaký další bonusy, takže to taky vezmeme všechno. Tady koukám, že nic není, to jsme tady už byli, myslím, že. A okay, jdeme teda ven. Půjdeme teda do Echo Wingu a tam teda musíme zapnout teda další generátor. Už máme teda dva ze čtyř generátorů zaplý, potřebujeme ještě dva. Takže asi tak, máme jít přímo, find into the in Echo Wing. Echo Wing, kde je Echo Wing? Tamhle access, to nic, ty krásu, já vůbec nevím, kde je Echo Wing. Armor Station, počkej, to bychom si možná mohli upgradenout, pokud se nám to tady teda vylepšilo. Vypadá to, že spíš ne, počkej, hele, tak... Nice. OK. Vyrobí se nám nový armor. Fakt, že jo? Lidi, my budeme mít upgrade. My budeme mít nový armor. Nice. Wow. Wow. Tak ten vypadá hodně dobře. Aka je docela dost zvláštní tady tohoto vepředu. Jako dýchací maska, chápu, ale vypadá to dost divně. Hele, rovnou si tady teda naházíme i ty věci tady do tohohle. Dobrý. Možná i tohle a budeme mít další armor, nice. Si můžeme udělat rovnou takhle všechny armory, nebo všechny armory asi ne, ale máme další armor rovnou. Wow, a ten vypadá ještě líp. Ten vypadá ještě líp, ty kráso. A je to dostává, jak to prostě se to... dá k nám, v podstatě jak to dojede, a ten vypadá luxusně, hej, tak ten si vezmu.
Tady je jak luxusní, ty krása. Počkej, jaskla, ten je... Jo, ten je horší, ten je lepší. Jaký to je vůbec? Kroužkovej, to je chain. OK, nice. Takže máme teda nový armor na sobě, paráda. Co bych teda chtěl dál, tak tadyhle jsme teda procházeli, jasně. Kde je ten Echo Wing? To by mě fakt zajímalo, tady jsme byli. Tady to teda nemůžeme otevřít, což je teda pěkně na prd, ale dobrý. Kde máme Echo Wing, ty kráso? Vůbec se tady nedokážu vyznat. Generator room. Wings ABC Access, tak možná tady bude něco ten Echo Wing. Co? Už se tady teda nějak zaplo? Aha, ok. Hele, Wing B Echo Wing, ok. A tady byl teda Wing A, že jo? A pak je tam vzadu Wing C Restricted Wing, tam teda se mi moc nebude chtít. Ale Wing Bčko, Echo Wing je prej teda tímhle tím směrem, takže půjdeme tam. Doufám, že to tady teda někde najdem, dobře, možná tady tohleto. Hele, tady to si určitě vezmem. Možná jsem si ještě mohl upgradeovat ale ten krumpáč, protože to by mě celkem jako... To bych bral jako, abych se přiznal, takže ještě lidi půjdeme teda nahoru. Ještě si upgradeujeme teda ten krumpáč, protože... To se bude hodit rozhodně, já tomu věřím, hej. Garage and Weapon Station. Armor Station. My jsme přišli odsud, že jo. Tady byl Armor Station. Tak možná Weapon Station, tak to tady bude. Tady jsme ale byli minule, to bude jenom ten... No jasně, to je jenom tohleto. To nic jiného v podstatě není, což je teda pěkně naprd. Ale můžeme se ještě upgradenout tohleto. Nice. Tak co to bude? Co to tentokrát bude, lidi? Jo. Paráda. Železnej meč máme tím pádem. Nezlomnost 3 na tom máme? Nice. Ok, a co nám tady ještě dál? Máme tady nedrotovou hvězdu 1. A v podstatě všechno toho máme celkem málo, abych se přiznal. 9. Toto nemáme vůbec třeba, tohoto máme v pohodě. To máme jenom jednu, my tam potřebujeme 8 do háje. To vůbec není dobrý, ale tak máme aspoň upgrade tady na tohleto, tak aspoň jako něco. Jenom se divím, že tady teda není žádný upgrade na ten krumpáč, což mě teda celkem jako zaráží. Protože jsem trošičku očekával, že tady nějaký upgradeík jako bude, tady to jsme teda sebrali. Ale tak ho, co se s tím dá asi jako dělat, no, prostě půjdeme dál, tady půjdeme přes ten access, třeba to teprve jako najdem, jo. Třeba to teprve najdem, jo, a uvidí se, ale jdeme tady tudy dolů. Máme aspoň první upgrade, jsem jako za to rád. A uvidíme, co se dá tady teda dál objeví. Tak, pojďme sem, teď teda, o, už tady máme zase tady tyhle ty parchanty, dobře, hej, boj, tady docela dost. Žež už tady zase tady ta věc. Tak asi nemůžu zničit dřív, než se z toho vylíhnout, co? Já musím nějak pozabíjet, dělejte. Dobrý, jsou mrtví. Cajku, jsou mrtví, tady máme další zase tu věcičku. To je težko, až to prostě nemůžeme zničit dřív, než to, se to vylíhne, no. Dobrý, je potom. A teďko nevím, jestli mám jít tady dolů, nebo mám jít tady dál, ty kráso, protože tohle... Fakt jako nevím, ale podle mě spíš mám mít. Oh, tam je láva, ty kráso, ok, tak to jsem třeba vůbec jako nevěděl. Ale hele, hele, tady máme teda podle mě ten generátor, tady... Aha, aha! To jsou ty zombáci, ty kráso, zmrzí. Tak to je dost hnusný, to vám řeknu. Ok, co je to tady, to lahvička s vodou? To si vezmem, třeba nám to něco přidá, nějaký hápka, ale pochybu trošičku. Tady teda může mít potom nahoru, já si jen chci kouknout, jestli třeba náhodou teda nemám ještě dělat něco tady, protože tady ještě jsou... Aha, další zombík. To je fakt hnus, vám řeknu. Aha, je, vypadni. On to furt chce chcípnout, dobrý, už to je v pohodě. Co tady můžem dělat? Vypadá to, že nic. Vypadá to, že tady vůbec nic stále není. Já jsem trošku jako předpokládal, že tady něco bude, ale tady velký prd. Takže tudy asi nepůjdem. Možná bychom si mohli repairnout všechno, co máme na sobě a jdeme dál. Furt tady slyším nějaký potvory, ty kráso. To budou tady určitě ty zombáci na 100%. Kde jsou, sakra? Tady by mě zajímalo, jak se jako vytvořili ti zombíci, tady jako třeba nic není, jo. Co zvuky, ty vole, co to je? Bo to je nade mnou, aha.
No tak kdo se mám teda rozhodně co těšit? Ne, k tomu nejdu. Vypadni. To je hnus tohleto, tady to musím z té zničit, než se přesto nedostal. Good, je to mrtvý. Tak, jdeme dovnitř. OK, další zombák. Lidi můžete třeba napsat do komentářů, mě tak napadlo, jak si myslíte, že třeba tady ty zombáci se stvořili. Co je třeba stvořilo, by mě celkem zajímalo, nějaký vaše nápady, co je třeba stvořilo, protože vůbec jako totálně nevím. Já na tyhle ty apokalypsy, na ty vytváření moc apokalyps jako nejsem. To by moc jako nejde vytváření apokalyps, ale nevadí. No, to je taky hnusnej ty krasy, jak sviň. Co to je, jak se s nich stali ty zombíci, boha? Dělají na nich nějaký testy tady, nebo já nevím? OK, mám jí tady tudy. Tamhle dolů asi předpokládám. Doufám v to. Co je tady? Další zombák. On ještě klade tady tyhle ty cápky. On to z něho vypadlo, nebo tak jestli tady ta věcička malinkatá, ten malý parchant, jestli do nich vleze a to jako se z nich stanou ty zombíci potom. Jako je to možný, ty kráso? Trošku jako si myslím, že asi jo. Protože oni právě vypadnou jako těsně před smrtí, takhle to tady jste mohli vidět, jo. To je fakt hustý, jo. Jsem ho chtěl schodit, ale ono prdla jste. Já jsem chtěl jít sem, protože ještě tady předtím jsem viděl, že tady je takováhle věcička. A myslím, že tam ještě nahoře byla další věcička. Támhle ty kráso, aha. Tam se můžu dostat od tam tuď, počkej, tak to se tam teda zajdem, ale. To já tam teda zajdu, protože třeba tu nederitovou hvězdu, tu třeba jako momentálně by potřebujeme. Tu my na 100% potřebujeme. Takže já jdu teďko tady dolů. Krásně pomalu můžeme tady teďko jít. A mám tady lávu, hop. A tohle to si zničíme. Paráda. Tak, to se krásně hodí. Ještě půjdu asi momentálně tam nahoru, teda pokud se mi tam teda ještě podaří vyskákat. Dobré. Pojď tudy, pomalu. Dobroš. Chtěl jsem si jenom vyskákat ještě tady zpátky nahoru, protože tam se stále ještě viděl nějakou věc, která by se nám taky hodila. Tak, vylez potom, díky. Tady, já jsem na to úplně totálně právě zapomněl, že tam v podstatě tady ta věc ještě je. Takže já se vrátím úplně zpátky, tamhle vidíte, nederitová hvězda je tam. Tohleto, to prostě potřebujeme. Ty nederitové hvězdy to musíme grindit jak hovado, protože bez toho se tady neobejdem. To potom ty upgradey, jako tady třeba jak jsme tam před chvilkou viděli, že jich potřebujeme potom 8, jako WTF. 8 jich fakt jako totálně nevím, jako kdy mám sebrat. A tady to přesto budu muset asi přeskočit a přejít tamhle. Chápu to dobře, asi jo, hej. To bude třičku tady parkourík. Parkourík tady bude mít, ty krásou lidi. Pojďme na to, hele. Hop, nice. Sem. Jenže já bych se tam musel dostat, že jo, tak já jsem kokos. Z té bych se tam asi nedostal. Takhle, to je divný, ty krásy, jak se vám dostat tam nahoru, když... Nebo se tam potom možná dostaneme někudy jinudy. Tamhle třeba něco? Hej, vypadá to, že možná se tam dostaneme potom později někdy a dneska jako ještě asi ne. Což je celkem zvláštní, ale jsem zvědavý teda jako kdy se tam teda dostaneme. Takže už to nebudu zdržovat lidi, jdeme už tam momentálně, víte, tam jsou dvě věci, o kterých bychom prostě potřebovali, ale... Nedostanu se tam jen tak, ty krásy. Takže půjdem tudy. Omlouvám se, že jsem to teďko tady tak trošičku zdržoval. Jen doufám, že se teďko vyhýluju, protože to teďko není moc dobrý, jak mám málo hápek. Ale zatím v pohodě. Tamhle, jo, to budem potřebovat. Hej, a počkej, máme tady teda už... Jo, počkej, já vím co. Střelím do toho. Nice, otevřelo se nám to. Security barrier override complete. OK. Nice. Ty krásy, tamhle jsou nový příšery. Nový lávový příšery, ty kráso. Wow, to jsou lávový brouci? What? To co je? To je jakože kůň, on to má být kůň, jakoby no. Ale dobrý, zabil jsem to. Musíme se tam teda nějak dostat, jenže ještě předtím, já se zkusím dostat teďko sem. Protože tady máme nederitovou hvězdu, to berem. To prostě potřebujeme, díky moc. A mám se dostat tady do tohohle, jo. To je prostě, jak to je vystavený prostě na té lávě, to se mi hrozně líbí. A oh, bože můj. Tato mapa mě fakt... totálně nadchla. Tohle si taky vezmu. Díky moc.
Ne, nech mě bejt, nebudu s tebou bojovat. Půjdu sem a jdeme nahoru. Jdeme na nádherně dovnitř, krása. Tady určitě budou nějaký bonusy v těch lístkách. Ale už jde po mně, jak jde po mně, ne? Jak po mně vystartoval, ne? Nice, je po něm. O, další! Jdu všichni po mně, ne? Good. Možná dobře, že jsme si dneska upgradeli ten armor, protože... Hele, musím říct, že jako dávají mi malej damage, což je fakt paráda. Pojď sem. Dobrý, je po něm. Ještě si zadu další cápek. Pojď sem. Hajzláte. Dobrý, je po něm. Tak, v cajku. Hele, vylez nahoru. A jdeme dál. Počkej. Pojď sem. Good, nice, máme dalšího. Musíme se dostat rychle dál. Nebudu to tady takhle nějak zdržovat, prostě půjdeme dál. Já se rovnou zajdu ještě sem. Protože tady můžeme samozřejmě vykopat si nějaký věci, které budeme potom potřebovat na ten upgrade zase, že jo? Tohoto berem. Nice, díky moc. A to je tak nějak všechno, takže půjdeme se zpátky. Dobrý, dobrý, dobrý. Upgradenem se, no, repairnem se spíš. A jdeme dál. Open door. Otevřeli jsme si dveře. Oh, tam jsou nějaký vášky. Wow, ale to nebude moc asi příjemný, co? Co to bylo za zvuk? Jsou komáři, ty krásy, ještě mi řekněte, že jsou fakt komáři a... Vypadá to tak. Fuj. Fuj, lidi. Aha, OK. Ale to se mi fakt jako nelíbí, takovýhle komáry, nemám rád. Obří komáry tady fakt jako rádi nemáme, jako, takže vypadněte odsuď. Zmutovaný zvířata, ty krásy. Je škoda, že jakási zvířata jako nepadají žádný věci. Že byste třeba museli grindit fakt ty zvířata, abyste mohli z toho potom něco dostat, mohli jste si třeba upgradeovat. To je celkem škoda, ale nevadí, nevadí, nevadí. Hele, půjdeme tady tudy dál. Musíme se prostě dostat k tomu generátoru, aby jsme ho zapnuli, že jo. Když jste je zvláštní, že když my ho potřebujeme zapnout, tak tady všechno svítí, jo? To je fakt zvláštní, hej. A já i další zombáci. Jak mu kouká to oko ven, ne? Ježišmarja, zase tady další. Víte, fakt z nich vypadávají. Fakt to vypadá, jako kdyby prostě oni z nich vylejzali a oni jako fakt zbutovali, ty kráso. Fakt to tak vypadá. Něco je tady, nějaký bonus, máme tady záchodky, kde máme tady další našeho cápka. Sejdou to třeba nevypad, to je docela zajímavý. Další kámoš. Jsou normálně různý druhy těch zombáků. Teď třeba jako z něho vypadlo jich víc, jo, což je hodně zajímavý. Dobroš. Prismarine shard, nice. Čauko. Všechny tady pozabíjíme, pojď, dobrý, máme to. A to je všechno, tady mám takovýhle záchodky, to je hustý. OK, takže získali jsme teda Prismarine shard. To se krásně hodí a jdeme dál. Wow. OK. Taky zajímavá ta hudba. Počkej, tady tudy asi chodit nemáme, že jo? Máme jít tady tudy. Dobře, tady máme teda zase tu želvu. Tu jsem teda ještě furt neporazil, což je docela zajímavý. A konečně jsem zabil želvu, hej. Nice. Taky zmutovaná želva, ty krása doba, já nevím, co to sakra je. Kam mám jít, tečko? Dáme nahoru? Předpokládám, že asi jo, ale myslím si, že tady bude asi nějaký bonus v tom. Ono prdlajs. Aspoň to tak vypadalo, že by tam byl, měl být nějaký bonus, hej. Co jsem zombáku. Hej, ty krásy, já jsem dostal, co jsem dostal za to, za efekt? Vidíte to? Nějaký efekt jsem dostal. Jestli mě náhodou na chvilku nenakazil, docela zvláštní by to bylo. OK, jsme tady a co je tady? Dispense barrel? Oh, co tu je? To je robot z toho... Jo, ono to, do toho vlezlo a on ten barrel obživnul? Hej, děláš si ze mě srandu, kámo? To co je? To fakt je hustý, ty krása. Takže ale, tady to teda musíme teda dohodit tamhle až. A dát to sem. Nice. Že to není moc nice, protože jsme to tady dali sem. Počkej, jak to uděláme jinak? Takže tohoto musím dát sem. Nice. Projdeme sem.
good. Můžeme projít dál a ještě to musíme jednou trefit. A je to. Dobré, máme to hotový. Můžeme projít dál. Security barrier override complete. Paráda. What? Ne, jdu po mě další cápci. Silverfishky to jsou podělaný, já to vím, ale i tak to vypadá dost hnusně. Já jsem se k tomu nechtěl přibližovat, protože jsem věděl, že prostě na 100% se to otevře. Tady tudy potom asi máme jít, já se ještě jenom chci kouknout tady, co to tady vůbec máme. Tady hele. Nebo to nic není? Já jsem si myslel, že to něco je, tak ne, nevadí. OK, půjdeme tady dál. Co tady budeme mít dále? Tamhle zase ta příšerka. Broučku, ohnivej, vypadni. Nebo spíš takhle, koníku. On je to kůň, on je to spíš osel, jo, takže přetexturovaný, ale nevadí. Toto si vezmu, díky. Něco, co ještě bych tady třeba mohl sebrat, vypadá to spíš, že asi ne. Ale tady si myslím, že bude nějaký bonus, jasný. Je tady. Paráda. Tak jo, pokračujeme dál, myslím si, že za chviličku tady bude nějaký ten boss, určitě potom, co to teda určitě aktivujeme, tak tam nějaký bossík určitě bude. Hele, spa? To jsou jako vážně tady nějaký lázně, nebo jako co to sakra? Wow. Tak to je fakt hustý. OK. Pojď sem. Nice. 1000 smiles makes one dirty. Take a bath. OK, máme si vzít normálně tady, ježiš, má tady tohle, to zase. Máme si dát normálně tady spršku, nějakou koupel si tady máme dát, ale no, ne, díky, nechci. Nemám čas na to, abych si tady dělal nějaký spršky nebo koupele, nějaký bahení. Jinak furt mě tady dneska svědí nos, to je strašný, to je takový zvláštní, hej. Proč mě furt svědí podělaný nos? Pojď sem. Už tě zabiju, když jsem se od tebe vrhnul, ty kráso. Dobré, půjdeme tady nahoru. Dolejít nějak sem, krása, hej, to hustý. Bookholz. House of Gold, sell book, buy normal house. What the fuck? OK. Jdeme teda dál. Jdeme dál, tady máme nějaký ten. Počkej, tady se možná můžeme dostat, bude bonus. Yes! To vezmem, to určitě vezmem. Nádhera. Tak, jdeme teda doplout tamhle dolů. I've had a look at some notes and it seems that all the personnel made a hasty evacuation from that area and the majority of them had strange scratches. So whatever is down there probably has something sharp and scratchy. Best of luck. Don't forget to say over. Okay. Dobře, takže prej tady něco je zvláštního na těch lidech, co tady teda byli. Což, jo, to už víme dávno, že tady byli ty, že tady byli zombíci, takže jo, to už vím, ale díky moc, že jsi mi to řekl. Jinak tady podle mě budeme muset tak nějak dotáhnout nějakou, no, počkej, tak tohoto uděláme sakra jak. No, to vám teda řeknu, že vůbec totálně jako nevím. Toto jsem asi momentálně teďko tady podělal trošičku, počkej, jo, tady se můžeme dostat zpátky, jasný, chápu. Dobře, tohoto teda musíme teda dostat asi teda tamhle. Předpokládám. Nice. A teďko to můžeme dostat tamhle. O, takhle spíš musíme to dostat asi sem teda. Nice. Dostali jsme to teda dál. Když tak koukám, dneska budeme mít trošičku delší díl, lidi. Doufám, že vám to nevadí. Doufám, že vám to nevadí. OK, open door. Boss lair discovered. OK. Máme tady bose, i když teda totálně nevím jakýho. Jo, toto není boss, toto je jenom zase ten brouk, nebo spíš ten přetexturovaný kůň. Dobrý, dal jsem si ho, tady se resetnem a jdeme na to. OK, jsou tady zombáci. What? To co je? What? Kámo, co to je, co to je? Kudlanka nějaká podělaná, a jak je to? To je dost těžký, ty krása, vám řeknu. To jak je těžký. What, kam jsem se to port... Aha.
Takže ono, jak teď dělá ten let, tak v podstatě my budeme furt neustále padat dolů. To si dělá jak země legraci, ne? Musím ty zombáky dostat a pak se můžu soustředit na ní. Pojď v klidu. Když to už moc v klidu není. Zemní, ne, nechci spadnout dolů. Vypadni, kudlánko podělaná. Běž do háje. Dobré. Máte jinak na ledu, ty kráso. A, dobře, musím se znovu zrodit, dobře. Tohle ten boss je jak silný? To není vůbec dobrý, ty kráso lidi. Já se mám zase spadnout. Já, a spadnul jsem úplně. OK, jsme teda asi evidentně na posledním podlaží. Spadni, dobrý, nebo spíš spadni, zhebni. Dobré, já jsem taky zhebnu. Tě, jak to, že vždycky zhebnu, jako kdyby toto, jako kdybych měl nějaký divný efekt na sobě, což je fakt zvláštní. Tak pojď! Pojď sem! Furt mám na sobě nějaký efekt, nebo jo, ještě ze strany na mě tenhle ten cápek. Boha, já jak dlouho dám tu kudlánku, ty krásou, ona je fakt strašně těžká, lidi. Jako, kolik hitů jsme jí dali, ale prostě furt nechci zhebnout. Zhebni, kudlánko podělaná. No tak. Bože, zase. Musíme jí dát, já tomu věřím. Věřím tomu, že jí dáme, ještě se jí zabiju tyhle ty komáry, protože ty fakt rád nemám. Jak do mě hituje, sakra? Dobroš, oddálil jsem jí. Pojď sem. No pojď! Yes! Paráda. You defeat the Prismantis, ty kráso. Just remember to stay positive and turn on that generator. It's around there somewhere. Mám tady před sebou ten generátor, neboj, Alane. Tak to zaprem. To je hustý stejně, ty krásu, jak se to takhle zapne celý. To je paráda jak svin. Dobrý, skočíme tady sem. A vyjdem nahoru. To je taky top, jak to je prostě automatizovaný, jak to jede. ATF! Jak to někdo udělá, to fakt nechápu. Ta hudba u toho, to je taky ty vole. Paráda je to. Dobrý. Dostali jsme se dál. Tak jo, lidi, já myslím, že tady bychom to mohli asi krásně ukončit dneska. Another wing is powered. Well done. We can now access their containment unit. We'll come and collect that tiger and the beast you've just dealt with. Perhaps studying them will grant us new knowledge. Why don't you swing by and have a look? Well done again. Okay. Zajímavý. Takže evidentně teďko asi uvidíme ty příšery, co jsme tam teda jako porazili, že tam budeme mít asi někde sebraný, nevím. Ale jsem toho zvědavý. To bude všechno z tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo, pokud to lajka, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z této mapy, protože ta mapa je prostě luxusní. Takže asi tak, uvidíme se a zatím. Čus.